m'asseoir à ma table. Il fait si froid dehors, ici c'est confortable. Laissez-vous faire, milord, et prenez bien vos aises, vos peines sur mon cœur et vos pieds sur une chaise. Je vous connais, milord, vous ne m'avez jamais vu. Je ne suis qu'une fille du port, une ombre de la rue. A plachty. Služba! Děkuji, jak tam je? Dobrý, houpe se to tady.
Další Chorvatsko toto. Teď, viděl to? Mám ho, mám ho. Teď do té hory, že? Úplně dvakrát. Jo. Už se to zavře, už je to za námi. Takže ono to bylo tam a teďka už je to tam a už to má delší interval. Tak se rožnu, rožnu. Že? Jo, teďka za tebou. Ano, tě natačený. Bylo tě blízko. Budeme na primě. Jo, mám další 2. Tady to lidi asi zda by nahoře, že? A pak teprve přijde za hlavy. Ale myslíte, že teď má být pravdu prší? Ne. Hodí. To zvládneš, Richarde. Tak přidáme. Nebude moc, ať se pustí, já vás pak naberu, že já nemůžu zpomalit. Jasný? Nás to nabere a vnímáte mě? Ano. Takže rychlosti do... Budeme dohánět holky. A když nebudete moc, tak se pusťte, že já nemůžu zpomalit. Nechci tak pojď. Pýtá, nemůžeme. Připravit se ke startu. A jde forsáž. A jde plný kedlík. Plný kredl, a jde. Hlas, jo, pozor, zabralo. 2-1, 2-2, 2-5, 2-9, 3-1, Sob se pustil. 3,5. Sob má velký. 4, dobrý. 4-2, 4,5, A další se pustila, 2. 4-8, 4-9, 5. Tam se někdo utopil už. Další se pustil. Ano, naše děti drží. Dobrý, držím. 6, ano. A Richard je nejblíž. Richard tady se vydrží, to je kolečka. Jak to bylo? Kolik spolko z vody? Jo, to nejsou vidět. Richard to nahodil. Dobrý. A dejte, kdo vyhrál. No nevyhrál, běž dozadu, ještě jednou, jeden pokus ještě. Běž dozadu, frajere. No běž dozadu. Vidíš, jak to je. Běž se chytnout fendru. Běž se chytnout fendru. I tak budu první. Jsou nějací opozdilci.
dobrou chuť. Nic, co nemáte, tak upřímnou soustrast. Bon appétit. Tak, to máš Bon appétit. šopilánku. Němci říkají malcaj. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Posuň se. Ty mami pošli ještě jednu sem. Je to doma. Ale nemusíš posílat. Pardon, já musím posílat, a tady nemám ruku. Posílám. Pojď jdeš, že ne? Posílám. A ty přijímám. Přijímám, děkuji. Přijal. Teplá večeřička, co? To je věc. Takže pak se teda sebereme a jdeme do té hospody. Můžeme. Takže Jdeme. první, no jdeme. Třeba tam budou mít ty grufle. Kapitán to zvládne. Máš čelovku? Jo, já nemám čelovku, tak jsem debil. Máš jedno světlo? Nevíš co, dej mi to. Na spadek jsem měl rychle, totiž tady byly vlny. Chceš to? Na, tady máš čelovku, prosím. Jsi viděl dopředu? Tak, dobře. Neotáčí nás, rovně. Já musím vystoupit. Ano. A možná nás vypílo. Tak já už to vypnu, ne? No, ještě vypni to. Pozor, už připlouváme. No, jedem, zaber. Pojedeme Zaber. Zuzko? Zaber. Pojedeme tam z boku. Zaber. Já se připravuji na výstup, Tady ale odtud, tak pojď. slibte mi, že mě nehodí se do vody. Tak, stůj. Dobrý, Skvěle. držím. No, Čau, já jdu pro další. Už budou poslední, ne? ještě bys měl dostat to světlo. Měl. Světlo. Ještě někdo chce vodu? Já si nemám moc Chceš vodu? A nebo plen? Potkají, říkali někoho. Koho potkají druhý? Medvěda. Medvěda. Medvěd má co? Jo. Voršpajs. Já jsem myslela, že budou cukré. Ty jsi to nepsal. Tomu chceš zeleninu? No jasně. Kousek, jak nabrat. Ukázku. Celou hlavičku, takovou velkou hlavičku. Půlku je tam vykončí. Nejedla. Dostane ti ten ocas. Hele. Ty to takhle roztáhneš. Ještě dvě, Já Míša. ti ráda dám. Možná Bys mohl tady to dát. Já ti to hrnu tady. No blíží žebírka. Tady jsou Že tam je toho málo, že? žebírka. Takhle půjdeš jako od ty hlavičky, strčíš vidličku. Ale není tady to na hlavička. Jo, je. Já už hlavu nemám. Tam je strašně málo masa, Ríšo. Já ti dám dvě Tady sestry. to říkáš, jako, že to bylo nějak rychle. Takhle, udělám hladu tam. Děkuji. Tady žebírka. Urvi hlavu. Nebo víc. A roztáhni nožičky od sebe. Teď jsem to vysvětlila. Sobě měli... No, ale sobě měli... Tome, pojď špatně. Doprava.
Ale co se to nevěří dopředu? Ríšo, nebo Tome, běž na stranu Ríši a dopředu. Já to chci naučit, víš? Dobře. Třeba tady tímto prší. Když to normálně nastavím. A už. A nemusí nic měnit ani. No, A musíme musíš dělat to takhle. otočit. No, jako na druhou stranu by to bylo lepší. Počkej, teďka jde špatně úplně, protože tam je už... Dívej se na ně, No, takhle. dívej se na ně. Takhle je to dobrý. Super. A nesvítně do očí, tam svítí. Ale svítí do očí. Tak se tam můžeš dát stůny na volnoběhu a můžeš jít zapávat, nebo to doplaveš asi, no. What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor early in the morning? Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning. Shave his belly with a rusty razor, shave his belly with a rusty razor, shave his belly with a rusty razor early in the morning. Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning. We'll put him in a longboat till he's sober, put him in a longboat till he's sober, put him in a longboat till he's sober early in the morning. Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning. Stick him in the scupper with a hose pipe on him, stick him in the scupper with a hose pipe on him, stick him in the scupper with a hose pipe on him early in the morning. Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning. Put him in the bed with the captain's daughter, put him in the bed with the captain's daughter, put him in the bed with the captain's daughter early in the morning. Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning. That's what we do with the drunken sailor, that's what we do with the drunken sailor, that's what we do with the drunken sailor early in the morning. Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning. Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning. To je to, co jsem říkal, jeden musí tahat. Ještě to má mouchy. Základ byl dobrý. Dobrý, tak. Dobrý, chtěl moc volen. No, to je o tom tréninku právě. A teď je příležitost trénovat. Nemáš to zaražený. A s každým mléčkem je to lepší a lepší. Kolik se ztratili kliky? Já bych možná brala tu menší. Takhle. Nikdo nic,
jedu, zaberu zářezu. Do zářezu. A meč. A klikuj. Klikovat, jedu. Nemá, jedu. Klikuj. Začíná to být lepší. Men on a dead man's chest. Yo ho ho and a bottle of rum. Drink and the devil be done for the rest. Yo ho ho and a bottle of rum. The mate was fixed by the bosun's pipe, the bosun brained with a marlin spike, and the cookie's throat was marked belike. It had been gripped by fingers 10, and there they lay, all good dead men, like break of day in a snoozing den. Yo ho ho and a bottle of rum. 15 men of them stiff and stark. Yo ho ho and a bottle of rum. 10 of the crew had the murder mark. Yo ho ho and a bottle of rum. There was chest on chest of Spanish gold, with a ton of plate in the middle hold, and cabins riot with stuff untold. As they lay there, that it took the plum, with a sightless glare, and their lips struck dumb. Well, we shared all by the rule of thumb. Yo ho ho and a bottle of rum. 15 men on a dead man's chest.